Nazdar lidi, Zdarec Ranec je tu, Český Vidlák, a vítejte u tohoto dnešního dalšího pokračovacího let's play na naši hru Poklad krále Xupotla. V minulém díle jsme nazbírali modrou sošku a modrý klíč a otevřeli jsme fialový klíč, takže komu to uteklo, tento návod, tak dejte odběr pro více videí, ať vám to neuteče, to by byla škoda. No a my jdeme pokračovat, takže jdeme tady na klíč. No, vložíte klíč, jo, zkontrolujeme, jestli se natáčí, ano, natáčíme. Výborně, takže zkontrolujete klíč a jdete dál. Tohle je pokračovací cesta, takže si musíme zapamatovat, kurně, kam půjdeme. Tak, tady máme masožravku vošklivou a tam ještě vošklivější. Ojojoj, čtverka a čtverka. Násobky nebyly nikdy můj kamarád. Aha, co je zase tohle? Už to chápu. To jsou knoflíky. Musíme posunout. Tak. Nevím teda, na co nám to je. Jo, něco se tam stalo. Nahoře nějaké zábrany se tam uvolnily. Uvolnily se tam zábrany. A teď jdem na ňu. Ajajaj. Moc to nejde. Kde je číslo 7? Tam. Pojď, ty svíňo jedna. Malá užraná 7. Výborně, flakni to pořádně. A tady je láva a magma. Jejda, mane. Ale nejde to spálit, člověče. Nemůžem se o to spálit. Jsem čekal, že to bude jako... Co to je za svíňárnu? Proč to nefunguje? Jak to mám zabít, ten hnusnýho hada? Takovýho, ošklivýho. No, tak jdu sem, no. Bednu před sebou tlačíme. Jo, pomoc. Já vůbec nevím, kam jdu. No, tak. Někam dorazíme. Jejda, mane, no tady je další hlavolam. Tak. Když hlavolám, tak hlavolám. No. Jo, takhle. My s tím nemůžeme hýbat. Do té doby, než se to... Tak. Když se to tady takhle urovná. Teď můžeme posunout i tady tuhle. Jo, takže tohle kolo je takový víc... Jak to říct, hlavolamový... Jo. A musíte projet tady tím prostředním. Jinak to nefachá. A tohle se nám neodemklo ještě. No, to je taky záhada. Jo, to se odemkne až potom, co dáte tady tohle. A pak můžete pokračovat dál. Dolů. Se vám to odemkne tady, no. A tady jsou už ty svíně, zase ten had, svíně jedna. Ošklivý had. Bojím se ho. Určitě ubližujou hodně. To je další bedna. Vidíte, ta uvolnila cestu tady. Ale ta by měla uvolnit cestu i tady. Takže když to dáme tady, tak to musíme tady sejmout. No a tady máme těch peněz ale hodně. Trojka. Dobrý, tady je fakt hodně penízků, to je dobře. Perfektní, tady jich je. A dokonce i pandulák tady vypadl. No tak to je jedině dobře. A když to máte splněný, tak půjdete jenom tady. Dáte to tady, sem. A sladká odměna. Poison, jo. Lektvar.
No a tím pádem jste tady tuhle sekci zvládli a můžete jít zpátky. Tam byly ty penízky a vy teď můžete pokračovat dál. Otázkou je, kam. Buď to půjdeme tam, anebo zpátky nahoru, protože tam taky něco bylo. Takže se rozhodneme v dalším díle, kam půjdeme, takže nezapomeňte nás sledovat tady. Dejte odběr pro více videí, ať vám neuteče ani jeden další díl, to by byla škoda. No a já vám děkuju, že jste se dívali a budu se na vás těšit zase u dalšího videa. Mějte se krásně a Český vidlák vás zdraví. Čau!